Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Mějte své sny, jen ty vás posunou dál. Každý z nás touží po úspěchu, ale málo z nás už je si potom vědomo, že takový úspěch začíná sny, které je potřeba následovat, jestliže chceme opravdu uspět. Přečtěte si náš článek a načerpejte novou energii, která vás posune zase o krok blíže k vašemu snu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.